Zdravím, asi se shodneme na tom, že pokud byste hledali povahově dokonalého člověka, tak netřeba pátrat dál, jsem to já. Ovšem bohužel ne každý je tak skvělý a skromný jako já a existuje několik typů lidí, kteří jsou otravnější než trhání chlupů v podpaždí. Určitě i vy máte ve svém okolí několik druhů lidí, kteří jsou horší než koprová omáčka ze školní jídelny. A ne, neříkejte mi, že ji máte rádi, protože je to humus. A přestože já jsem prosulý tím, že jsem velmi milý, hodný a empatický, tak i já mám několik typů lidí, kteří mi lezou extrémně na nervy. A samozřejmě se s vámi o ně podělím. Začněme třeba osobou, která má neuvěřitelný talent na to, že dokáže za moment stáhnout veškerou pozornost na sebe. Například se svěřujete s tím, že nesnášíte svou práci a tahle osoba za okamžik mluví o tom, že měla k večeři oschlou bagetu z benzínky. Případně si svěřujete, že trpíte velmi vážnou mužskou rymičkou a než se nadějete, tak tahle osoba mluví o tom, že má velký červený pupínek na zadku. Případně se svěřujete s tím, že trpíte, protože vám nefunguje vaše životní láska. A než se nadějete, tak vám tahle osoba vypráví o tom, jak se před x lety zamilovala do spolužáka ze 7B. Ani se nesnažte s touhle osobou o něčem mluvit a svěřovat se jí, protože v 95% případů stejně budete za okamžik mluvit o ní. Všichni chybují, tedy já ne, ale obyčejní lidé, ano. Nikdo není dokonalý a je to nepříjemné, speciálně ve chvíli, kdy máte ve svém okolí někoho, kdo se nemůže dočkat toho, až uděláte nějaký kiks, a pak to minimálně desetkrát denně připomíná. A hlavně ve chvíli, kdy je kolem vás hodně lidí, aby i oni věděli o tom, že jste hrozné jeli to. A dobře, občas, respektive často, upozorňuji na chyby ostatních i já, ale u mě je to roztomilé. U ostatních ne, u ostatních je to otravné. Speciálně, když upozorňují na mé domnělé chyby, protože, jak jsem řekl, já žádné chyby nedělám. Dalším mým oblíbencem je Brblal. Jde o osobu, která nikdy není spokojená. Přestože jí pomáháte, a to pouze z dobroty svého srdce, tak vám ve chvíli, kdy téměř lezete po kolenou, protože jste jí 12 hodin zadarmo pomáhali ve svém volném čase a dřeli jste jako zaměstnanec továrny Apple v Číně, sdělí, že to není podle jejich představ. Jsou prostě lidé, kteří i když dostanou tu nejkrásnější věc na světě, a tím nemyslím mě, tak jí dvě hodiny studují, aby mohli najít nějakou maličkost, kterou by mohli zbuzerovat a ukázat, že jsou nespokojení. Tohle ode mě asi bude znít zvláštně, ale nejsem fanoušek lidí, kteří musí být za každou cenu slyšet. Já jsem podle některých, tedy skoro všech, také ukecaný, ale já mám velmi příjemný a rostomilý hlas. Mluvím o lidech, kteří se vyskytují téměř na každé akci a za každou cenu chtějí být středem pozornosti. A když se napijí, tak jsou extrémně hlasití, vlastně hlasitější, než manžel, který se podívá na výpis účtu a zjistí, kolik utratila jeho milovaná za novou značkovou kabelku. Není asi nic špatného na tom, abyste byli středem pozornosti. Já to také dělám, ovšem není nutné kvůli tomu řvát jako píchlé prase. Hát Jeden vulgární výraz za druhým a dělat to 59 minut z každé hodiny. A nakonec člověk, který si myslí, že zná jediný správný recept na to, jak být v životě šťastný. Vy nejezdíte stejnou značkou auta jako on, vy nemáte stejný typ telefonu jako on, vy nechcete tolik dětí jako má on, vy aktuálně nemáte partnerku. Tak jak můžete být šťastní, to prostě není možné. Tenhle člověk vám při každé možné příležitosti začne vtloukat do hlavy, co byste měli dělat, abyste měli naplňující život. Nechápe, že můžete být spokojení, přestože nemáte životní lásku, která by vás hlídala jako špion. Nerozumí tomu, že se dokážete o víkendu pobavit, přestože se neožerete v hospodě jako Doga. A nerozumí tomu, že nechcete každý den venku vozit v kočárku uřvané dítě. A neskoušejte mu vysvětlit to, že máte jiné priority, protože vaše priority jsou špatné a tečka. Konec diskuze. Děkuji za pozornost a teď mi do diskuze napište, které druhy lidí lezou na nervy vám.